ještě jednou potlesk pro Kateřinu Švancarovou a Barboru Kopčivou, absolutní vítězky dnešního závodu na 13 km. Ještě jednou potlesk Dan Fiala. Takže ještě jednou potlesk pro absolutně tři nejrychlejší ženy dnešního dne na 21 km. Lucie Slámová, Gabriela Pólová a Luisa Sláviková. Veliká gratulace, dámy. A absolutním vítězem v kategorii muži 21 km v rámci Běhej lesy 2019 Lednice se stal Adam Šimaník, 1:18:48. A v tuto chvíli už jenom poprosím o potlesk pro Hinka, Tomáše a Adama. Absolutně nejrychlejší muže dnešního dne na 21 km. Máte náš respekt a obdiv, pánové.